Nikola Tesla, muž, který osvětlil svět, ale zemřel ve tmě. Nikola Tesla, jeden z největších vynálezců a vizionářů historie, byl mužem, který dal lidstvu elektřinu, ale sám zemřel těmech zapomenutý. Jeho příběh je nejen příběhem geniality, ale také příběhem vytrvalosti, obětí a nepochopení. A co víc, je pevný ponaučení pro každého, kdo sní o velkých vech, ale bojuje s překážkami. Tento text je víc než jen životopis. Je to motivační příběh o tom, jak Tesla čelil odmítnutí, chudobě a zradám a přesto změnil svět. Pávní sen zrozený z bouře. Nikola Tesla se narodil v roce 1856 v malé vesnici Smiljan, dnešní Chorvatsko. Byla bouřlivá noc, blesky křižovaly oblohu. Když se narodil, porodní bába pronesla: toto dítě bude dítětem bouře. Jeho matka odpověděla: ne, bude dítětem světla. A měla pravdu. Od malička měl Tesla neuvěřitelnou představivost. Pamatoval si celé knihy, v mysli si dokázal vizualizovat složku 00 i té stroje a kreslil vynálezy, které tehdy nedávaly smysl. Lidé ho nechápali. Jeho matka mu věřila a podporovala ho. Učila ho myslet jinak a díky ní se naučil, že neexistuje nic nemožného. Otec chtěl, aby se stal knězem, ale Tesla věděl, že jeho osudem je věda. Ponaučení. Někdy se rodíme s darem, který ostatní nevidí. Ale to neznamená, že neexistuje. Druhý první překážky, chudoba a odmítnutí. Tesla studoval techniku, ale už tehdy ho jeho profesoři zesměšňovali. Když přišel s myšlenkou střídavého proudu, řekli mu: to je nemožné. Elektřina se dá využít jen stejnosměrně. Tesla byl ale jiný. Nevěřil v i nemožné. Z finančních důvodů musel opustit školu a stal se dělníkem. Představ si to, jeden z největších géniů historie kopal příkopy, aby si vydělal na jídlo. Byly to nejtěžší roky jeho života, ale nikdy se nevzdal. Po nocích kreslil plány a vynálezy, které svět ještě neznal. Ponaučení. Nevždy půjde všechno hladce. Někdy musíš dělat něco, co se ti nelíbí, ale nikdy nesmíš zapomenout na svůj sen. Třetí setkání s Edisonem, příslib milionů, ale žádné peníze. Tesla se dostal do USA a začal pracovat pro Thomase Edisona. Edison byl tehdy král elektřiny a prosazoval stejnosměrný proud, DC. Tesla navrhl střídavý proud, AC, který byl efektivnější. Edison mu řekl: pokud to dokážeš, dám ti $50,000, v dnešních penězích asi $1 milion. Tesla úkol splnil, ale když si šel pro odměnu, Edison se mu vysmál. Vy Evropané nechápete americký humor. Tesla byl zničený. Odešel s prázdnou. Ponaučení. Ne každý, kdo slibuje, splní své slovo. Ale to nesmí být důvodem, proč se vzdáš. Čtvrtá osamělá smát, ale nesmrtelný odkaz. Přestože Tesla změnil svět, nakonec zemřel sám, v zapomnění, v hotelovém pokoji v New Yorku. Neměl žádné peníze, protože se nezajímal o bohatství. Jeho vynálezy však žijí dál. Dnes má Tesla své jméno na elektrárnách, autech, vesmírných projektech. Ponaučení. Možná nebudeš oceněn dnes. Možná ne zítra. Ale pokud děláš něco významného, tvůj odkaz přetrvá. Nikdy se nevzdávej. Tvůj čas teprve přijde.